Vítejte v tom úžasném digitálním cirkusu! Jmenuji se Kate, jsem váš ringmaster a jsem tu, abych vám ukázal to nejvíc neuvěřitelné srdce zastavující mysli ohýbající vybavení, na které jste kdy dohlédli. Není to tak, babo? Je to tak, Kejne. Už se těším, až uvidím, co si na dnešek přichystal. Může už, než ztrácíme čas, pojďme rovnou na představení. Kejno a Zubov a Kynirte, Rakata, Jax a náš Kauflo. Den za dnem létáme kolem měsíce, slunce a neznáme důvod. Co? To co? Kejne, je to tvoje NPC, nebo to je novej hlupák? Protože jestli to je nová postava, tak musíme předělat tuhle celou písničku. To už nebudu dělat. Ale, vypadá to, že další člověk vstoupil do tohohle světa. Jak si sundám ten headset? Prostě to chytni, to nám pomohlo. Co se to děje? Já si nasadila nějaký divný headset a teď jsem tu? Kdo jste vy všichni? Proč si to nemůžu sundat? Kde jsem? Zkusme se uklidnit. Všechno bude v pohonováčku. Všichni jsme si tímhle prošli. Stačí se jen dostat hlavu do... Co se tu děje? Co? Ne, drahá, tady sprostě mluvit nemůžeme. Úžasný digitální cirkus je místo pro všechny věkové kategorie. Ty, kamaráde, si narazila na neuvěřitelný svět plný divů, kde se může stát cokoliv. Kromě nadávek. O můj bože. Jak můžu, víš co, odejít? No, nevyšiluj nebo tak něco, ale my přesně ne... Nemůžeš. Cože? Sklapni, Jaxi. Ale jo, má pravdu. Vítej ve svém novém domově. A novém těle. Novém domově? Co ti myslíš? Nebuďte zlí lidi. Jsme to zasekli už roky. Tamhle starý Kingry je to prej nejdýl. Říká tu někdo něco o sběru hmyzu? Proto je šílený. Dobře, už to chápu. Tohleto je jenom sen a měla bych spolupracovat, dokud se nezbudím, že... Jak myslíš, děvče? Zlomili mi komediální masku. Tak Kejne, podnikneme dobroží pro tu novou, nebo? Nejdřív bych rád dal naší nový člence prohlídku areálu cirkusu. Jdeme! Tady máme stan. Tady je tvoje bydlení, stejně jako všelijaké aktivity. Tyto aktivity můžu obsahovat. Míčové jámy, minigolf a více. A tady máme areál. Utop se v digitálním rybníce, nebo se zapojit do jezdectví v digitálním karnevalu. Den, noc, vše je v pořádku, rozhodnutí je tvé, kosmický bufet. To je všechno? Jistě, že ne. Toto je prázdnota. Moc si netroufáme jít do prázdnoty. Ani já nevím, co se tam nachází. To... Zůstáváme přímo zde, kde na vás můžou stovky mých očí dohlédnout. Ahoj, Kejne, miluju tě. Pojďme pryč, než měsíc bude čilý. Počkat, co je to? Wow, úklid na regálu, ty. Jdu na to, šéfe. Proč jsi takovej? Počkat, byly to vstupní dveře, které jsem tam viděla? Je to způsob, jak odejít? Jaký dveře? Jsem si jist, že bychom všichni utekli, kdyby to byl způsob nikomu. Jo, o čem to mluvíš? Ujišťuji vás, že tu není žádný kouzelný východ. Asi prožíváš digitální halucinace z přechodu tvojí mysli do digitálního světa. Ale já opravdu viděla... Digitální halucinace!
Co kdybychom si povídali o něčem jiném? Jako tvoje jméno? Moje jméno? Jmenuji se... Pane bože, proč si nemůžu vzpomenout? Nikdo si nemůže vzpomenout, jakmile vstoupí do digitálního cirkusu. Jedna z málo věcí, na kterou nemám kontrolu, jsou vaše mysli, takže vám jen můžu pomoci vybrat nové. Jak se jmenuju? Nedělej si starosti tvou malou hlavičkou, tvoje nové jméno může být cokoliv. Tím to bude nadrvení, že vaše vybrané jméno nebo jméno nemohou porušit všechno spolu se všechno digitálního cirkusu uvádějící, že vaše jméno nemůže obsahovat nevhodný obsah, nevhodný obsah, zároveň explicitní materiály, pozlý, hanlivý, pomlouvačný, vyvračný, násilný a nezákonný obsah nebo dávky. Máš vybráno? To je jedno, prostě něco vyber. Uvidíme. Jak se ti líbí? To je... Máš pravdu, strašné. Zkusíme to znovu. Jak se ti líbí pomny? Klidně, myslím, že potřebuju. Himbajs, máš pravdu, Jaxi. Podniknem nové dobrodružo pro naši novou členku Pomny. Jako se fakt před 5 minutama. Ty, máš ráda dobrodružo? Aktivity? Zázraky? Rizika? Bolest? Trvení? Kasper? Kasper? Andělský dor? Ňam. Ty parazite! Já zrovna ne. Jelikož tu jsi nová, uděláme si prostý interní dobrodružo, aby si zvykla na to, jak tu věci chodí. Co? Ne, bože! Nechci interní dobrodružo. Neboj se, Zubl. Udělám to něco nerušivého, z čeho se můžeš vyvléknout. Dnešní dobrodružo je... sběr gloňků! Je to tak, celý cirkusový stan bude napaden gloňky a budete je muset sesbírat. Ale co jsou zač? Jsem rád, že se zeptal, Bubl. Jsou to a malí... A co dělají? A jak se... Gloňkové jsou malá dárná zvířátka, které ukradnou vše, na co narazí. Proč to tihle humanoidní hashbrowni dělají? Jak je zastavíte? To musíte zjistit vy. Hodně štěstí a hodně zábavy, moje malé hvězdy. Co to všechno znamenalo? O, to je jenom jedna z nových malých dobrodružství. To je něco zábavného na... víš co? Zamezení... šílenosti? Mluv za sebe. Jestli někdo bude potřebovat, tak... Wow, Ježiši Kriste! Bože, pomozte mi! O ne, zabili Zubl. Nuže, nechce něco na jídlo? O, počkat, měli bychom jít za Kaufmem. A myslím, že by rád poznal Pomy. Moje nestěžitelná pevnost! Chceš jít s námi za Kaufmem? Ne, ani ne. Myslím, že Kaufmo zešílel. Naposledy, co jsem s tím mluvil, tak mu bylo něco o nějakém východu. Jsi jako ty Pomny. Asi taky blázníš. Ale počkat, neznamená to, že ten východ pravděpodobně existuje? Taky to může znamenat, že máš náskok na šílenství. No, myslím, že bych se ho chtěla o tom zeptat. Teda, kdyby tohle bylo opravdové, což není, jelikož tohle je jenom sen. Ha, pojď si myslíš, že tohle je sen. Proč se na mě takhle koukáte? Jsem v pohodě dělat cokoliv, dokud uvidím vtipný věci. Dobře, už mám dost těchhle smradů. Ty, já a Pomny půjdeme za Kaufem. Uplakánek a Huha půjdou vyřešit situaci se Zubl. Myslíš si, že tihle dva spolu jsou dobrý nápad? Jistě, že jo, jsou to nejvíc psychicky stabilní a schopné postavy. Pojďme dámy, jdeme obtěžovat toho Šaška. Oh, Gengl, vystrašila si mě. Tak, tady všichni bydlíme, nebo no, v noci spíme. Přestože nemusíme ani spát, je to někdy pěkné si od všeho dát přestávku a mít nějakou rutinu. Víš, určitě to bude jedna pro... O, koukej, už jednu máš. Já furt to nechápu. Okolo těch dobrodružstvích? Proč na ně vůbec chodit? Proč nehledat způsob, jak odejít? No, většinou hledáme. Když poprvé stoupíme, ale po chvilce ti dojde, že odejít nemůžeš a neustále pátraní něčeho, co nikdy nenajdeš, tě začne přivádět k šílenství a nakonec budeš přemýšlet nad tím, co má smysl a úplně zapomeneš, kdo jsi a proč jsi vůbec naživu. A když dosáhneš svého zlomového bodu, tak se stane něco strašného. A
Ale to je něco, na čím dneska nemusíme lámat hlavu. Především nám dobrodružo dávají něco na práci, aby naše mysl zůstala zdravá a stimulovaná. Díky bohu, že to je jenom sen, že, Pomny? Proč tu vlastně jsme? Co děláme? Jdeme za naším kamarádem. Možná není ve svém pokoji. Doufám, že je v pohodě. Neboj se, panenko, mám klíč od jeho pokoje. Co? Počkat, co? Proč? Ty bys neměl mít klíč od ničího pokoje. Ale mám klíče od všeho a všichni jste v pohodě. Mimochodem, něco jsem ti nechal v pokoji, tak mi řekni, až to najdeš. Nebojí se, Sonožek, ne? Jaxi! To je doslova moje jediná slabina! Copak, může to být nesouvisející otázka. Nikdy nevíš, dokud je pozdě. O, tohle jsem hledal. Díky, že se o to staral, Kaufmoj. Já už půjdu, tak čau. Kaufmoj je abstraktní. To je v poho. Co to je? To může být ta strašná věc, o které jsem povídala, když dosáhneš svého zlomového bodu. Co? Dobře, počkat. Možná ještě můžeme spravit, jestli přivedem Kejna. Kaufa, poslouchej. Vím, že se mnou spolu nevycházeli, třeba když jsi všimla, že jsem se tvým vtipům smála falešně. Přísám, že jsem si myslela, že jsou vtipné. Měla jsem jenom špatný den. Myslíš, že bys mohla pomoct, ale chápu, jestli nechce. Omlouvám se. Ani nevím, na co se to koukám. Viděli jsme Gloňka, jak tam nese jednu zublinu část, pamatuješ? No jo, dík za shrnutí. V tomhle dobří nejsme, co? Čau, chlapi. Jaxi! Našli jsme zubliny díru. Hustý. Tak co, Kaufmo? Doufám, že na mě není pořád naštvaný za to, že jsem se nesmála vtipům. Má se skvěle. Vlastně jsem ho ještě nikdy tak šťastného neviděl. No to je dobré, že ještě nezešílel. Dokonce mi řekla, abych vám dal tohle. Wow! Myslím, že to je hnízdo. Ah! Haló? Ragato? To je tvoje jméno, že? Hej, víš, já nechtěla jsem tě tu takhle nechat. Já jenom se koukni na moji ruku. Já nevěděla, co dělat. To je v poho. Teď potřebuješ najít Kejna, bude mě moc spravit a postarat se o Kaufma. Tak, dobře, ale kde ho najdu? Já ani nevím. Prostě se rozhlédni kolem sebe a volej ho. Dobře, přivedu ho sem.
Ty tu zůstaň, ne, že by ses mohla hýbat nebo něco, jenom se tu drž a já budu hned zpátky, slibuju. Pěkně! Takže, Pomi, promiň, že tvůj první den tady je tak hroznej. Jo, no, s tím si nedělej starosti. Tak já jdu sehnat Kejna. Halo? Kejne? Máme tu malinkatý problém. Kejne? Jaká forma Neglinkovského masa si troufá předpokládat přítomnost hmíze Kloinské královny? O, tak to je, kdo jsi. Víš, mohla ses mě zeptat na můj souhlas, než jsi mě donučila vidět něco tak naprosto odporného. Jak ohavné, králík, který si dovoluje před mojí královskou figurou. No, jako král bych se vás chtěl zeptat, jestli... tamhle je Zubl. Ahoj, Zubl. Pomozte mi, vy idioti. Jak neslušné je Zubl, teď se mi nechce. Já vždycky prohraju. Jo! Mám tě! Hej! Kingze, ty srak! Bude v pohodě. Schovat! Bože, kde je Kejn? Pošetilý sortiment barevných postav. Nevidíte, že všechno musí být Kloinkové? Já jsem Kloink, vy budete Kloink. I Bůh bude Kloink. Tohle je hloupý a divný. No, ale vy se pořád koukáte. Nejsem tady kvůli tomu dobrodruhu, ukrývám se tady před... O díky bohu, že jsi celá. Neviděl jsi tam nějakou kaskadéru, ne? Já... O čem to mluvíš? Co se to děje? To je jenom Kaufmo, neboj se. Kaufmo je abstraktní? Ne, je v poho. Máš pravdu, jak se moc dostaneme? Lidi, tamhle. Dámy první. Ne, počkat, proč bych to říkal? Počkat, Pomi tu ani není?
Nebylo tohle všechno pro ni? Ticho buď, neslyším eskalátor. Bubble, ty víš, jak mě donutit říct tu stejnou větu. Upozornění na mých ujetých hodinkách v tuhle dobu? O ne, někdo si troufá jít do prázdnoty, úplně si to zkazí. A je to. No a co se to tu sakra stalo? No jo. Moje práce. Kejde! Kaufmo si prošel nějakou kaufouzou a je abstraktní! Kaufmo je abstraktní? Proč mi to nikdo neřekl? A do sklepa s tebou. Bože, nemůžu uvěřit, že si Kaufmo takhle vzdal. Jako bez urážky Kingře, ale myslela jsem si, že ty budeš další. Děkuji. Tak jsme se dozvěděli, že se na Kingera nedá spolehnout. Aaaa, to je ale bolest! Musím se omluvit za lhaní okolo toho východu. Věděl jsem, jak jste všichni chtěli, aby tu jeden byl, ale víte, měl jsem potíže s vymýšlením co na druhou stranu a nakonec jsem to nedokončil. A víte, jak nenechávám nikoho vidět moje nedokončené práce, obzvlášť když to vede do prázdnoty. No, že jste porazili Glinkovou královnu, takže dobrodružo asi skončilo. Vaše odměna je lahodná digitální hostina, uvařena naším šéfkuchařem Babou. Uvařena se vší láskou, kterou mohu legálně poskytnout. Víš co, mám celkem hlad. Ty jsi ani nic neudělal. No a můžu mít hlad. Ani ne, nemusíme jíst, pít ani spát v toto digitální sítě. Takže digitální jídlo dá jenom virtuální pocit jídla bez žádných nutričních výhod. Ježiši, zpomal, odkdy ty jsi zrovna expert na digitální svět. Expert na co?